nějaký divný skřípání. Co se to stalo? Jo, jste ty moje je v prdeli! A jako on už to skoro nezbývá, to nesu se mokka, trošku jí to, jako si začnu to, ona se probere. Pak ještě zbývá tři nakrátek cípu. Rádio, jaké jsou vaše pocity? Já už jsem chcípl. Ale nemusí tam být natočený to, jak tam přijdeš jo na to místo. A to, a to nejtěžší. Jak ty to proletí do těch, si to uděláme s opačným záběrem, že ty to nejprve tam budeš mít, vyplivneš to thriller. A to budeme pozadu. Thriller, to je Hej Kubo, jak je to tvý? Dobrý, stačí. Prostě! Pust to! To tady máš ten kurva! Počkej, dám to. To není fér, to je... Prosím, jděte všichni tam. Ať tam nejdou ty věci, Michale. Pusy! Tady se zase něco moc těžké. Máš to batový něco třeba jako... Kamení třeba ne. Sundej to nikdo nepozná. Kamení. Kamení. No taky zabíhá to mobil. Teď to fesu. Jsi kuko? Jsi to podává, ale. Jsi to fesu nikdo, ty to jen nepozná. Nemám prasle disku, jinak jsi to fuka. Jednou v podvečer. Asi velká kapsa bude. Jeden špeditu. Na hubu. Špeditu. Tři. Kušenej byl. Tak to se vítá hodně špeditu. Starý špeditér, zkušenej byl chlap. Takhle, no? Takhle, jo! Takhle je to fest! Dělej tři, dva, jedna. Hej! A ten jeho výraz úplně! Teď už jo! Za chvíli začnou stříkat toho strejdové! Za chvíli začnou stříkat toho strejdové! Já to s těma nohama se zvednou. Moje půlec! Ta dívka vole. A je děcka nějaký, tam jsou. Dobrý, můžeš počkat. Máme menší problémy technicky. Jste se asi posrali, než na běru chodit baterkama, vole. Huh? Podívat, no, se sem pojďte podívat, jako, ale nesvíte těma baterkama a držte hubu, jako. Jumpscare, vole. To se počkej, zadrž. To nic, tady jen páni a dámo, uděláme takhle. Ty dveře dáme takhle. Ne, víc? Ne, víc takhle. Takhle, víc dolů, víc dolů. Co děláš? Já jsem tady spod podí. Radku, sedni si tam natáčet. Já to nenajdu, chápeš, ono to není. Co není? Není to, já jsem to hledal všude možně. Sedni si. Oni jsem na to úplně vystral, nehledal si nic. Sedni si. Vůbec to neřeš, jo, vůbec. Prostě to je strašné. Jako ti mám předat to toho. Tak, první. Jaký ocelář, ty vole? Ty telefony dávají smysl. Michal, prý okresní přebor. Okresní přebor na Valhuta. Křevátka, lidi. Nechal jak skolová, ty vole, křevát. Ale ne, kolová na tom nejezda. Okresní ředitelství, co? Nová Lhota. Policie. Ty, já jsem to poteče do rifáku, ty vole. Mohlo by. Je to svatý, hezký. Když by to bylo svatý, jak ty tyhle třeba. Klid. Co dobrý záběr. Lež, tady Michal má na tebe připravený ten lano. Že? To říkala prababy prostě. Když jsme Korymu obvazovali tu hnátu jeho. Pod bradek. Jo. Rypák. Tady je to důležitá, ten krk. A pod bradek.
To je nejdůležitější věc. To tady teď bude hnusně vidět. Jo, dej, udělej mi půl centimetrový záběr na ksicht, vole, jdi do prd. Já řeknu, no, nás s Martinem napadlo a ty, hele, napadlo to tebe. A já tak, řeknu, no, u nás, no, mě napadlo, no, že... Tvoje typický vyjadřování. Že bychom se šli podívat do takového toho opuštěného baráku a vy se začnete ptát, jakýho a tak. Typický, tak čau. Jakýho? No, nás napadlo. Do baráku. Raděj, pojď šťastnej. No, s tebe, no. Tři. To bude mohovině. Když to bude takový pana 90% tvých záběrů při konverzaci. Show me my ugly. Cože? Záběry na ksicht. U mě, vole, jsou vždycky hrozně dobrý, jako. Dobrý, dobrý. Jo. Já všechno vyvracím. Ale jak řekni, ale to, třeba to bude fakt zajímavý, řekni. Třeba to bude zajímavý. No, já nevím, Kamo, on má výhodu, on má dvojitý břicho. A teď je vyprává, že to co mám já? Vole, on to odný pryč, vole! Já nebračím, co máš, to... Chci bych znovu uklízet pokoj, vole. Cože? Vole... Dobře, tady jsou šroupy na zemi! No a proč jsi to udělal? Takže se teď... Padli sami! No, vypadli sami. Ne, počkej, otázka, co teď? Žubu. Teď budu mluvit o tom, že už není času zabít za nás, běžeš toho pokoj. A ty řekneš... Kristofere, byla to Petra původně. Petra. Ty to prděle! Už běžím. Zhubnem spolu. Jo. Věd. Tak to... To patou není dobrý. Jako mi to nevadí. No tobě to nevadí, no, to chápu, že tobě to nevadí. No, v podstatě nám to taky vadí, protože když se sekneš s tím zubem, se vysadne. A on se nezasekne, to je dobrý. Dobrý, pokračuj. Tak to bude teď hodně dlouho. Kterák? Prostě 5 minut stichni a nemluv. A proč? Prostě buď 5 minut stichni, nic víc. No jo. Je to velká zábava, se nemyslí, že to já nevím. Jako jo, je to myslí zábava, pro mě. Držu bo. Ale já jsem to nemyslel, už určitě tobě zle, jako. Jestli se taky nepochopil. To jsou masivní sarkazmus. Kubí! Proč pak jsi naštvanej? Proč pak, vole, protože vlastně. A ti také tam musím dát ty fake vlasy, protože ty tam máš díru, to je takový detail. Fake taxi? Jak jste šťastná z tohoto natáčení? Yeah. Mika, byla jsem si hra všechno, také. Fred, vole. Co bych tomu řekl, Míšo? Co děláš? Co tady stojíš a činíš? No tak jdeme, ne, já nevím. Čeká se na tebe. No já... Běž! O, zase... Tak tohle... Čej? Já tady jsem u sebe. Teď. Znova, počkej, já jsem tady zablokovaný. Někdo mi blokoval, hej, co to je za blbosti? Neměl jsi něco došlo. No. Neměl jsi náhodou něco na hlavě. No jo, čepice, znova. Jo, to je chyba, nesmíš se držet za ty ruce. A jak? A nesmíš se držet takhle. Musíš to právě spadnout. Ježiši. Co bude s Martinem? Musíme doufat, že ho nezabil. Nezvěte! Stop! Znova! Já tu volat policajtu. Hej, Radku! Já nevím. Bož, máš takový hnusný hlas. Protože to mám vždycky při natáčení. A tak neměj. No to mám, to prostě mám. Hej! Znova. Dva, dívej se tam, je úplně blízko. A bys to viděl. 3, 2, 1, teď. Dej si ji nahoru, to tam teď vidět. Ještě rád, ty vole. Je to sudiště, tak to tam sudiště.
Radku, prosím tě! Ale nemyš na ně, Ale kam? Jako myš, jako s ní jenom také, myš s ní a choď jako tam, kam máš. Co ten pan Kuba jako? Já jsem šel. A pozdě už, Michal už byl úplně u kamery. Nese na to, už tam rovnou se připrav na prach. Vyle... 3, 2, 1. Tak jo. 3, 2, 1. Ale tam je to tlustý. To je jedný. Natáčím, vole. Natáčím telefon, a jdi teď. Prosím, dnešní, prosím. Dobrý bylo. Znova. Dobrý. Pokud možno odsud okamžitě vypadnu, že to je teďka, teďka, podstatě se může přijít znova. Musíme dělat, co budeme dělat. No pokud možno musíme odsud vypadnout, že teďka, teďka se může přijít nám, omelem za mě, ale mě za mě, Si představte, vy si neumíte představit, co tam bylo. Co tam bylo, nějaký chlap černý, jaký to, nějaký šály, páště. Znova. Jedna, teď. To je sračka. Terko, počkej! Nemůžeme tu nechat jak nějaký autíc. Znova. Terko, počkej! Kam běžíš? Ne, znova. Znova. No, je za těma dveřma, že jo? Martine! Dobrý, teď. Teď už to dá. Ne, nepíchej mě do kudy. On co se nás zabil, ty... A d- co? Krucifix už. Co se nás zabil, ty vole? V pohodě. Nestalo se ti něco? Tři. Je ti něco? Jsi v pohodě. Je ti něco? Ty ní... Znova, počkej. Ty vole, Martine, tady je! Ty vole, Martine, co se ti stalo? Kdo ti to udělal? Kdo ti to udělal? Kdo ti to udělal? Hej! Jsem tě vás tady! To je zase všichni tři na jednom, jako. Sorry, to jsem kurde, já mám sorry. Tři, dva, jeden. Kdo ti to udělal? Kdo ti to udělal? Ticho! Pomoc! 3, 2, 1, teď. To se nemě... To nem... Co ne, vole. To nemyslíte vážně, přece ho... Neboj, to bude... Hej! Ticho! 3... Neboj, to bude v pohodě. Aho, Mich, hej, co to... Tak jsem se ho tam teď... Co je s Martinem? Co je s Martinem? Byl tam, ve sklep... Co se mu stalo? My jsme ho tady takhle našli. Ty jsme si tam dveře. Co se mu stalo? Ježišmarš. Si představte. Vy si neumíte představit, co tam bylo. Co tam na mě šlo? Znova. O můj bože. Cože? Co budeme dělat? Znova, tři. No musíme odsaď okamžitě vypadnout. Chápete, ten chlap se může kdykoliv přijít, že ti mám zabil. Mám mě zabil, musíme odsaď okamžitě pryč. Co mám dělat? No musíme odsaď okamžitě pryč, že ten chlap mě mám zabil. Ten chlap mě mám zabil, chápete to? Říkám vždyť. Co mám dělat? No musíme odsaď okamžitě, pokud možno pryč. No musíme ten chlap, pryč. Ten chlap se může okamžitě kdykoliv přijít. Přič. Znova, já jsem řekl. Byla to rána, jako kdyby někdo někoho praštil. To možná ten Bureš toho chlapa třeba něco s ním už udělal. No, ale... No, byla to co děláš tu Izu? Byla to rána, jako kdyby někdo někoho... Znova. Byla
Doktora... Znova? Měl stát... A tady Pavel ten může, můžeš jít do kryt zemí a my zatím... Já... Bože, já s Petrou půjdem nahoru a Radek... Pavel, dej tam na sebe pozor, hlavně, opatrně. Pojďme. Znova, oni tam... Znova. Hej, drž... Držte tam hubu! Znova, znova. Ale už! Hej! Co to... Stop, ne... Hej, kus... Znova! To... Jdu tam vidět nějak všichni. Víc na hlavu. To mi... Ale ještě nepřijde. Víte, jak ta... Ten, jak tam ten chlap zabil tu svoji dceru, taková ta pověra, no ale my tam máme uvězněnýho kamaráda, on tam sedí na židli, někdo jako při... Ne znova. No jak tam ten úředník, nebo kdo tam, jak tam zabil tu svoji dceru, no ale my jsme tam lezli a... Znova. Řekni, aha, stop teď. No takový ten dům, jak tam ten chlap zabil tu svoji dceru, nebo co, no ale on tam na nás vlítl ten člověk a uvěznil nám tam kamaráda, chápete, tak my bychom radši... No takový ten dům, jak tam ten chlap zabil tu svoji dceru, nebo co, ale on tam na nás někdo vlítl, chápete? A uvěznil nám tam kamaráda. Ne, znova. Drž hubu! Takový ten barák, jak tam ten chlap zabil tu svoji dceru, nebo co. No ale někdo tam na nás vlítl a máme tam uvězněného kamaráda. Jste mrdlí! Ten idiot to položil. Tak mu zavolej znova. Ještě zkusím. No. A tak... Počkej, jak až takhle? Až takhle udělám tohle. Tak jako to svedl, jako ze znamení. 3, 2, 1, teď. Sorry! Vem si tušku do ruky, něco tam dělej, nic jiného po tobě nechci. Nadporučík, budeš okresní ředitelství policie Nová Lhota? Nadporučík, budeš... Ne, znova. Nadporučík, budeš okresní ředitelství policie Nová Lhota? Neudrohlí, ty vole. Hele, nechci ty keci, zase jim ještě nějaký blbosti na to ne. No dobře, až budu mít čas, tak se na to půjdu podívat. Hala! Znova, je to... Že to bude schálet. Znova. Počkej, tlem dál, tlem. To ani není specifický, tam je to si mi toho řekl. To je humor, ty. Ten hubu, 3. Počte. Maria. Stín hnusné, Radku vyčkej. Ale já se takhle to musí. To jsi měl jako Martin. Jo, ty fakt jsi měl jako Martin. Počkat, teď je to pitomo, stále. Já mě to mám. Radši jdem rychle dolů. Martine! Rychle dolů. On se snad neozývá. Martine! On se neozývá, rychle dolů. Jeho ruka! No tak... A to bude z jednýho úhlu, proč? Ty vole!